Ahoj strojaři! Lavalova dýza je speciální typ trysky, který umožňuje proudícímu médiu překonat rychlost zvuku. Jak taková dýza vypadá a jak se počítá, si ukážeme ve videu. Jdeme na to! Abychom plně pochopili princip Lavalovy dýzy, tak musíme zabrousit kousek zpátky do teorie, kterou jsme probírali v úvodním videu do proudění. Tam jsme došli u ideálních plynů ke vztahu, kterými popisoval hmotnostní tok tryskou. Ten vztah se skládal z tady této odmocniny, kdy ty veličiny v ní jsou klidové veličiny na vstupu do té trysky. Tady to S-ko mi popisuje velikost průřezu v libovolném místě té trysky a tady to psí, to je vytoková funkce. Její popis zahrnoval dlouhou nehezkou odmocninu, každopádně pro nás byl důležitý její graf. V tom grafu fungovala jako nezávislá proměna tlakový poměr. Jo, ten tlakový poměr je zahrnutý v té vytokové funkci a je to vlastně ta hlavní proměna, která tam hraje roli. Víme, že tlakový poměr je dán jako podíl tlaku v libovolném místě ku tlaku na vstupu. No a ta vytoková funkce se chová velmi zvláštně. Do určité hodnoty, kterou značíme jako kritický tlakový poměr, ta vytoková funkce roste. Protože se vlastně snižuje ten tlakový poměr, tak to znamená, že v této oblasti tlak klesá a zároveň rychlost proudění roste. To vidíme tady na té rovnici. Ta rovnice mi říká, že vlastně s poklesem toho tlaku mi také klesá entalpie toho plynu a s rostoucím entalpickým rozdílem mi taky roste rychlost proudění. Zároveň pokud mi roste tady tato veličina, vytoková funkce, tato veličina je konstantní, protože ta je dána pouze vstupními veličinami a ty se nemění, tak aby ten hmotnostní tok byl všemi místy té trysky konstantní, tak mi musí klesat průřez. Tato závislost, kdy s klesajícím tlakem a rostoucí rychlostí mi vlastně se zužuje průřez, platí ale pouze do určité oblasti. A to je vlastně ta oblast pod tím kritickým tlakovým poměrem. Když se dostaneme zde, tak tady, když teďka trošku nematematicky, ale jdeme zprava doleva, jo, tady když jdeme na nižší a nižší tlaky, tak tady hodnoty té vytokové funkce klesají, klesá stále tlak, to je pravda, zvyšuje se rychlost, protože klesá tlak, no ale aby toto všechno platilo, tak s klesajícími hodnotami vytokové funkce musí růst průřez té trysky. Proto Lavalova dýza se skládá vlastně ze dvou částí. Prvně se skládá z nějaké zužující se trysky a potom je na ní navázána takováhle rozšířující se část. Co to pro nás znamená? Když máme zásobník plynu, který má stálý tlak a tlak na výstupu je tak nízký, že ten tlakový poměr je nižší než kritický, tak mám jistotu, že tady v tomto nejužším průřezu, který můžeme nazývat kritický, je kritická rychlost a ten plyn má kritický tlak. Proč? No, víme to proto, že tady je tlakový spád. Jo, je tu rozdíl tlaku P1 a P2 a ten tlakový spád je větší než kritický. To znamená, plyn chce expandovat, prostě chce se dostat do místa nižšího tlaku. No a tady je mu k tomu uspůsobena cesta zužující se tryskou. No a tou zužující se tryskou expanduje takovým způsobem, že zrychluje dokud může. No a může takovým způsobem, že té maximální rychlosti dosáhne v tom nejužším průřezu. On tady v té zužující se části nemůže prostě dosáhnout vyšší rychlosti, protože tomu neumožňuje logika chování té vytokové funkce. Když už ale tady dosáhnete kritické rychlosti a kritického tlaku, tak už vlastně další expanze do nižších tlaků už se řídí opačnou logikou. To znamená, že na to, aby využil tady ten tlakový spád, potřebuje rozšířující se kanál, což tady má. To znamená, že ta expanze do nižších tlaků už není ztrátová, jako tomu bylo pouze u zužujících se trysek. Tady už ten tlakový spád je využit na kinetickou energii, ne na žádné ztráty. U Lavalovy dýzy tady máme trošku víc geometrie, takže tady ještě zaznačím ten výstupní průřez a můžeme se pustit do nějakého úvodu k těm vypočtům. Kompletní vypočty, ať už Lavalova dýza pro páru nebo pro vzduch, se potom nacházejí ve sbírce na proudění plynu a pár. Vypočet si zkusíme přiblížit na příkladu vzduchu, tedy ideálního plynu. Na vstupu má tlak 3 MPa, teplotu 500 stupňů, nulovou počáteční rychlost a expanduje do tlaku 0,5 MPa. Určím si tlakový poměr, jaký tady máme. Takže ten výstupní tlak 0,5 a vstupní tlak 3 MPa. Hodnota tlakového poměru je 0,16, což je méně než kritický tlakový poměr pro dvouatomové molekuly, kterými tedy vzduch je. Tím pádem tato podmínka je splněna a má smysl tu Lavalovu dýzu zde mít, protože to je jediný způsob, jak ten tlakový spád přeměnit na rychlost proudění. U té Lavalovy dýzy a úloh spojených s ní je to zadání dáno trošku jinak než ty zužující se dýzy. Tady většinou mám jasně daný nebo zadaný hmotnostní tok, který chci, aby tou párou tekl, protože já podle toho toku musím navrhnout ty jednotlivé průřezy, po případě i délku té dýzy. To předtím u těch zužujících se trysek vlastně vůbec nebylo důležité, protože tam jsem měl pouze jeden výstupní průřez. Pokud tedy ten hmotnostní tok mám zadaný, tak já se teďka potřebuji zaobírat tím kritickým průřezem. V něm mám jistotu, že je kritický tlak. OK, ten si vypočítám jako vstupní tlak krát kritický tlakový poměr, což je teda 3 MPa krát 0,528. A vyjde nám hodnota kritického tlaku 1,548 MPa. Tu kritickou rychlost bych si mohl určit u ideálních plynů třeba z tohoto vztahu. Pokud bych měl proudící páru, tak tady už musím použít rozdíl entalpií. Přičemž ty entalpie by byly jedna na vstupu a druhá ta kritická tady v tomhletom průřezu. Když už mám hodnotu té kritické rychlosti, no tak se můžu opřít o to, co vím o vypočtu hmotnostního průtoku. Ten se vypočítá jako rychlost, průřez a měrný objem. Hmotnostní tok znám, rychlost taky a ten měrný objem v tom kritickém průřezu, díky tomu, že se jedná o ideální plyn, můžu vypočítat z rovnice adiabatického děje. Tam víme, že P1V1 na kappa rovná se P, v tomhle případě K, krát VK na kappa. Tohle znám, tohle bych si nějak dopočítal, jo, to je vlastně měrný objem na vstupu. Tohle jsem si vypočítal zde, no a z této rovnice bych si už mohl určit ten kritický měrný objem. Když už tady znám tři veličiny ze čtyř, no tak určení toho průřezu už není problém. Tím pádem bych si určil všechno, co potřebuju tady pro tento průřez. Hlavně bych si určil, jak velký ten průřez má být, aby jim tenhle ten hmotnostní tok mohl protéct. No a potom potřebuju ještě navrhnout ten výstupní průřez a určit rychlost vytoku z té trysky. Za kritickým průřezem u Lavalovy dýzy už se poprvé můžeme bavit o něčem jako o nadkritickém proudění, tedy o proudění rychlostech větší než rychlost zvuku. Pro ideální plyny můžeme použít tento vztah na vypočet rychlosti proudění a tady prvně do čitatele tohoto zlomku můžeme dát ten tlak na výstupu. I když je nižší než ten kritický, tak díky tomu, že je zde Lavalova dýza, se celý ten tlakový spád využije a proto ho tady můžu dát. Tím pádem, když proženu tuhletou odmocninou tyhle hodnoty, tak nám vyjde rychlost na výstupu z té Lavalovy dýzy. Co se týče velikosti průřezu, který mám navrhnout tak, aby pojmul ten hmotnostní tok, tak zase vycházím z této rovnice. Akorát zde už mám rychlost proudění dvojku, tady tuto. Mám tady výstupní průřez, který neznám. No a co se týče měrného objemu, tak opět přes tady tuto rovnici, tedy rovnici adiabatické expanze, si určím měrný objem. Akorát tady už nebudou indexy K, ale 2. P1V1 znám, tlak na výstupu mám zadaný na začátku té úlohy, no a ten měrný objem si vypočítám. Z tohohle vztahu si potom určím velikost průřezu na výstupu. Tím pádem tu Lavalovu dýzu mám určenou už skoro úplně. Potom ještě jediné, co se tam řeší, je vlastně délka té dýzy. A k té délce se dostanu díky tomu, že u těch Lavalových dýz se tady stanovuje úhel rozevření. Jo? On se tam navrhuje někde mezi 10 až 20 stupni. A když tenhle ten úhel znám, jo, a tady potom je jeho polovina, tak si tady z nějaké podobnosti trojúhelníků nebo goniometrických funkcí jsem schopný určit tady tuto délku L. Lavalovu dýzu tedy už máme za sebou. Já vám děkuju za pozornost a těším se na slyšenou u dalších videí Onlineschool.cz.